SHT14 videomanuál. Připojení konfiguračního zařízení. Nejprve připojíme spínací hodiny na napájecí napětí. Blikání červené led signalizuje, že interní čas spínacích hodin není nastaven. Stiskem tlačítka dojde k aktivaci přístupového bodu Wi-Fi spínacích hodin. To je indikováno pomalým blikáním zelené LED. Není pomocí QR kódu nebo manuálním vyhledáním Wi-Fi spárujte spínací hodiny s konfiguračním zařízením. Konfigurační zařízení může být telefon, počítač nebo jiné zařízení schopné se připojit k Wi-Fi a spustit webový prohlížeč. V případě, že nedojde ke spárování s konfiguračním zařízením do 90 sekund od aktivace Wi-Fi tlačítkem SET, je nutné ji znovu aktivovat. Úspěšné spárování obou zařízení poznáte podle rychle blikajících zelené LED. Otevřete webový prohlížeč konfiguračního zařízení a do adresního řádku vepište adresu 192.168.1.1 a potvrďte. V případě, že nastavujete spínací hodiny poprvé, se vám zobrazí průvod se prvotním nastavením. Pokud jste již spínací hodiny konfigurovali, zobrazí se jejich přehled.